Hezké dopoledne, mým hostem je dneska předseda České diabetologické společnosti, taky lékař, který působí na třetí interní klinice Všeobecné fakultní nemocnice a první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, profesor Martin Prázdný. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Diabetes v Česku velmi rozšířené onemocnění, počet pacientů se zvyšuje každoročně. Kolik máme v současné době diabetiků v Česku, přes milion už? Myslíme si, že jich máme přes milion. Ty současné statistiky říkají asi 1 100 000 skoro už osob, které mají buď cukrovku, anebo k ní směřují, mají takzvaný prediabetes. To téma cukrovky je poměrně časté, hodně bylo napsáno, hodně bylo řečeno. Je něco, co vám přijde, že by se mělo v médiích komunikovat více, nebo na co by bylo dobré lidi upozornit? Já myslím, že vlastně v těch médiích chybí ucelená struktura informací o tom, jak vlastně cukrovce předcházet a kdy začít. A je to v podstatě velice jednoduché začít vlastně od výchovy svých dětí k tomu, aby oni třeba jednou tu cukrovku nemuseli mít nebo ji neměli tak brzo jako ty rodiče. Já se domnívám, že my jsme toto v České republice docela zanedbali a teď jenom sklízíme v podstatě takové ty plody toho, že jsme nechali veškerou svobodu, ale nedáváme třeba jako i v rámci státu jednoznačné informace k tomu, co všechno je třeba dělat, aby vlastně ten člověk se té cukrovce mohl vyhnout, aby dostal tu šanci. Je to věc rodiny, je to věc školy, tohle z toho vzdělávání vlastně? Řekla jste správně, že vlastně vzdělávání je věc školy, ale výchova je věc rodiny, takže vychovávat ke zdravému životnímu stylu by měla rodina. Hloupě se to dělá, když máte třeba rodinu nesportovní nebo prostě takové, řekněme, lidi, kteří jsou spíš konzumenti. No a navíc vlastně ty podmínky se stále zhoršují s tím, jak se vlastně hromadíme v těch aglomeracích a často ve výškových budovách, tak už jenom to, že někdo bydlí v patře, tak v podstatě znamená, že má zhoršený přístup třeba do těch, na tu ulici nebo někam. A hlavně potom, kam ty děti dneska chcete pustit. Že v té Praze je to někdy složité se pohybovat v některých oblastech. Takže já chápu, že se to vlastně celé ještě zhoršuje a bylo by se to vzít v úvahu vlastně při plánování územních rozvojů a zajišťování bezpečnosti, ale také samozřejmě by se mělo podporovat to, aby ty děti mohly třeba odjet nějakou delší dobu a sportovat a blbnout někde mimo město. No, kdybych se vás třeba před 10 a 15 lety zeptala, kolik máte diabetiků druhého typu mezi dětmi, dejme tomu 10 až 15 let, co byste mi řekl? Tak řekl bych, že téměř nejsou, nebo byly opravdu raritní, ale dneska už to raritní není. Myslím, že ještě vlastně doba covidová tomu trochu napomohla. Lidi a děti také si vlastně odvykli vycházet na takové ty i běžné pochůzky. A víme, že populace nám trochu sloustla, hodně se přestala hýbat a samozřejmě má to i dopady psychické, takže všechno v podstatě se nám to nakumuluje a ještě se nám to za nějakou dobu vrátí. Aha. Dobře, a kolik teda diabetiků máte teď mezi, řekněme, teenagery? Neumím říct to číslo. Možná pediatr by vám na to odpověděl lépe, ale to, co vím, tak obrovským problémem dneska není ani tak ta cukrovka, protože to možná to budou stovky nějaké třeba nižší, ale víme, že ti adolescenti nebo prostě teenageři jsou tedy v některých případech s diabetem druhého typu, ale hromadí se nám tam nadváha a obezita. Cukrovka nebolí, to znamená čistě teoreticky poměrně dlouho do nějaké rutinní prohlídky nemusím vůbec přijít na to, že ji mám. Dá se na to přijít jinak mimo, řekněme, nějaké krevní testy? Obvykle pouze, když se všechno zanedbá, na ty preventivní prohlídky se nechodí, nebo když tam nějaký opravdu náhlý vývoj v nějaké specifické situaci, tak ten člověk může zažít takové ty typické příznaky cukrovky, jako je dehydratace, zvýšené močení, zvýšená žízeň, slabost, únava, nějaké mykotické infekce a pak teda toho lékaře vyhledá, většinou ty hodnoty jsou vysoké, většinou se to dá relativně rychle srovnat. Někdy musíme použít rovnou ten inzulín, pak ho zase třeba můžeme vysadit nebo třeba snížit to dávkování. Ale skutečně tím obvyklým způsobem, kdy v České republice přijdeme na cukrovku, je návštěva lékaře, vyšetření krve a nález zvýšené hodnoty krevního cukru, což je úplně ideální případ. Ideálně ještě předtím, než je zvýšený ten cukr natolik, že se to rovná cukrovce. Mm-hmm. Tak když je jenom trochu vyšší. A kolik, 7 je ta hranice? Je to
nad 7 a více. Takže pokud je to na těch 7 a víc, tak máme vlastně diagnostikovanou cukrovku. Když je to náhodný nález právě s těmi příznaky, tak je to nad 11 a tam to také potvrzuje cukrovku, už nemusíme dělat v podstatě léčné vyšetření. Ale když je to mezi 5,5 a 7, tak vlastně máme takové pásmo, kde říkáme prediabetes, takový styčený ukazovák. Je to něco, co by každého člověka mělo trochu nabudit k nějaké vyšší aktivitě a říct si, tak teď teda mám ještě poslední šanci s tím něco udělat a trochu si tu životosprávu upravit a více hýbat. A když už ten diabetes druhého typu nastane, je možné, když budu opravdu vzorná a budu sportovat, budu se vzorově stravovat a tak dále, je možné se toho zbavit, anebo už mám doživotní diagnózu? Tak my vlastně neříkáme, že ta cukrovka se dá vyléčit. My víme, že ty podmínky pro tu cukrovku tam vlastně jsou, ale ona ustoupí. Dá se skutečně hodně intenzivní změnou toho životního stylu a úpravou diety a nějakým významnějším tréninkem ve třeba větších intenzitách, ale někdy stačí i míň, tak dá se ten cukr vlastně zahnat jakoby. Uh-huh. A my ji zaženeme na chvíli, ale ona kdykoliv polevíme, tak se nám bude mít tendenci ta cukrovka vracet. Takže úplně vyléčení to není. Když fakt, někomu... fakt nemáte ani procento? Nebo procento určitě prostě. Ne. Procento určitě ne, ale my jsme si tady povídali, že vlastně každý máme v ambulanci diabetologické minimálně jednoho takového pacienta, ale zase určitě ne desítky, který něco takového dokázal. O tom si všichni vyprávíme, ale to je právě jakoby ten jeden případ. Který, legenda bílé paní. To je ta legenda, která vlastně jako dokazuje, že je to vlastně pravidlo, že to je hrozně těžké, že to je ta výjimka, která to pravidlo v podstatě potvrdí. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že diety jsou při dlouhodobém dodržování poměrně nebezpečnou záležitostí. Máte nějaké špatné zkušenosti s nějakým extrémem? Takové ty extrémní diety možná jako vůbec ani většina populace nedokáže dlouhodobě držet. A to slovo dieta je, už jenom, že máte držet dietu, to je vlastně takové trochu stresující slovo, tak vlastně jenom upravit jako ten jídelníček a neříkat tomu úplně třeba dieta. Když samozřejmě i dneska doporučujeme takovou tu středomořskou dietu vyváženou. Na druhou stranu jsme určitě otevřenější různým dalším typům diet a dneska už jsou akceptovány obecně takové ty vegetariánské, veganské diety a módní jsou ty ketogenní, nízkosacharidové diety. Ale se obávám, že právě ta dlouhodobá udržitelnost těch keto diet je pro naprosto většinu populace, přestože se to doporučuje v různých reklamách a vidíte to, mě to skáče. Já nevím, proč zrovna mě to skáče. Já bych chtěla podotknout, že tady reklamách. Sedí muž se skvělou postavou, takže... No tak ano, BMI v hranici pouze lehké nadváhy, ale musím říct, že je to zajímavé, jak se tyto diety vlastně šíří, doporučují, jsou asi komerčně úspěšné leckdy a oni vedou v tom krátkodobém horizontu k úbytku hmotnosti. To si musíme říct, že je to jedna z těch nejúčinnějších metod, jak rychle zubnout, ale samozřejmě také ne každý to bude dobře snášet a ta dlouhodobá snášenlivost těch keto diet je složitější. Takže tady se bavíme o těch možná rizicích toho dlouhodobého ketogenního programu a některé ty studie jsou opravdu takové, zase ten zdvižený prst, že pozor na to, ale pro většinu populace to není problém, protože nevydrží prostě tak dlouho, aby se to mohlo třeba nějak negativně projevit. Vy máte i nějaké, takhle, kolik procent diabetiků má nadváhu anebo trpí obezitou? 90% diabetiků druhého typu, možná víc než 90% už dnes. Ono to souvisí s tím, že v České republice víc než polovina obyvatel má nadváhu nebo obezitu. Ve Spojených státech je to asi 60% a protože my ty trendy obvykle chytáme ze zámoří, tak ve Spojených státech se říká, že v roce 2040, pokud to takto půjde dál, budou obezní všichni. A ti, co nebudou obezní, tak ty jsou nemocní. To zní teda... Nepovzbudivě, protože 2040 to je prostě za chvíli. Takže oni se toho opravdu děsí, tam obezita je ohromné téma, nadváha obezita prostě se řeší. Jsou i vlastně relativně nízko prahové projekty v těch Spojených státech pro prevenci diabetu, právě třeba u těch osob s nadváhou nebo obezních, a to už od 18 let věku. Mm-hmm. Takže tam skutečně cílí do té populace brzy a to je zatím něco, co ještě úplně u nás není. Co je to program řízené léčby chronických onemocnění?
Je to něco, co je skutečně plánované, je to naplánované, je tam nějaká rozvaha, máme v podstatě nějakou představu, jak takové případy, když se budeme bavit konkrétně třeba o diabetu, jak ty pacienty najít, identifikovat včas, co jim dát jako první, druhou, třetí věc. A samozřejmě tady je ta složka farmakoterapie, životospráva, nějaké doporučení, výživový specialista. Máme tady třeba si v některých případech potřebu psychologické intervence, sledování některých parametrů, na základě kterých budeme hodnotit úspěšnost té léčby, vyhodnocování samozřejmě na úrovni buď toho jednoho pacienta, nebo na úrovni toho poskytovatele zdravotních služeb, ale na úrovni také vlastně celopopulační. To je teda něco, co v Americe zjevně nemají. Tak oni to tam jako mají, v zásadě možná mnohem lépe než u nás, mm-hmm. protože tam ty programy jsou skutečně zaměřené na to, aby ty intervence, které oni tam dělají, byly efektivní. Efektivita se tam hodnotí a když vlastně tam plátce, který platí za tu péči, tam není tam celonárodní pojišťovna, nebo pro ty mladší určitě ne, ale pro ty starší potom jsou tam nějaké národní programy jako Medicare a podobně, tak ty pojišťovny, ty pláci vlastně si hlídají, jako za co zaplatí a hlídají, jestli ten pacient má tu optimální léčbu a když ne, tak v podstatě oni za vámi přijdou a řeknou, jako proč ne, léčíš dobře, když je to můj klient a já se starám o jeho zdraví, vynakládáš ty prostředky efektivně, neměl bys někde přibrat, něco změnit, takže tam to trochu funguje jiným způsobem než u nás. Mm-hmm. No a my se blížíme nějakému optimálnímu modelu, protože chronické onemocnění, a teď se bavíme o diabetu, ale vlastně vy jste multiobor a velmi úzce souvisíte i prostě s kardiologií, s nefrologií a společně s dalšími obory, takže bavíme-li se o řízené léčbě chronických onemocnění, tak už se bavíme o celém tomhle balíku. Hmm. Je to tak. Na druhou stranu, když si vezmete třeba velké studie kohortové ze Švédska, tak tam se vezme obrovská populace pacientů s diabetem druhého typu a analyzuje se, s čím jsou spojené vlastně ty nežádoucí příhody, ať už jsou to mozkové příhody, infarkty nebo další nějaké komorbidity. A ukazuje se, že na prvním místě u těch diabetiků je skutečně ten cukr, to znamená glikovaný hemoglobin jako jednoduchý parametr, který nám jako elektroměr načítá vlastně expozici toho těla té hyperglykémii, tak nám dokáže říct, jaké je to riziko pacienta. Takže my máme v podstatě velice jednoduchý parametr, kterým u pacientů s cukrovkou dokážeme ohodnotit jejich riziko komplikací. Samozřejmě přidá se k tomu třeba hodnota cholesterolu, krevní tlak a podobně, to všechno vlastně to riziko nějakým způsobem znásobí, ale ten glikovaný hemoglobin jako z pohledu diabetologa je velice jednoduchá věc na měření. A zároveň podle ní můžeme hodnotit, jestli teda léčíme toho pacienta úspěšně nebo neúspěšně a můžeme podle něj řídit vlastně celý ten program. Takže teď už jenom zavést to do té praxe a skutečně sledovat, jestli to, tu intervenci, kterou mu děláme, ať už je teda farmakologická nebo jiná, tak jestli je úspěšná. Já tady hledám název toho nového léku a vy mi možná pomůžete, já jsem si ho tady někde vnesla do svých poznámek, ale nemůžu ho teďka najít. No my těch nových léků máme totiž strašně moc teď. jsou to léky, po kterých vlastně klesá ten, právě ten glikovaný hemoglobin, GLP-1 receptorový agonisté, SGLT-2 inhibitory. To je možná moc složité pro naše posluchače. Všechny vlastně třídy mají dneska jedno společné, že vlastně ty nové, že nejen teda, že vlastně snížíme hodnotu toho krevního cukru, ale vlastně i snižujeme riziko komplikací po stránce třeba ledvin, srdečního selhání a podobně. Našla jsem to. Glifloziny. To jsou ty SGLT2 inhibitory, takže glifloziny. Ano. A to jsou teď ty léky, o kterých jste aktuálně mluvil, že jsou vlastně multioborové. Nám se teď stává vlastně to, že přijde lék, třeba právě ty glifloziny přijdou do diabetologie, my říkáme, my máme léky na cukrovku a pak nám to třeba sebere kardiolog nebo nefrolog a říká, to je přece úplně jasný lék na srdce, úplně jasný lék na ledviny a my říkáme, ale to bylo naše, no ale už není. A teď nás to čeká vlastně asi s druhou třídou, protože se ukazuje, že naopak, že vlastně GLP-1 receptoroví agonisté, což jsou další vlastně velká skupina, tak nejenže vlastně po nich dojde tak k zlepšení cukrovky, poklesu hmotnosti, ale vlastně mají i příznivý vliv na aterosklerózu, a to dokonce u nediabetiků, takže my o tento lék taky nejspíš časem přijdeme a zase začnou používat kardiologové a další. A to je ten lék, kterým si léčí Elon Musk obezitu? To je přesně ono. Fakt? My jsme se o tom bavili před začátkem tohohle rozhovoru, můžete našim posluchačům říct, co se stalo po jednom tweetu?
No tak Elon Musk má samozřejmě ohromný dosah a jak všichni vědí, tak si koupil dokonce Twitter, přejmenoval ho na X. A jeho masa sledovačů nebo takzvaných sledů, tak ta je ohromná, to je asi 126 milionů sledů on má. A když teda Elon Musk něco tweetne, tak to prostě zahýbe světem. A tady skutečně došlo k tomu, že mu nějaká dáma z Tesly vychotila, jak dobře vypadá, nevím, co potřebovala zrovna od něho, ale pochválila ho. Říká, Elone, ty dobře vypadáš, jak to děláš, určitě chodíš cvičit. A on říká, ano, chodím cvičit. A pak ještě dodal v dalším tweetu a používám tenhle ten lék. Načež po tom léku se strhla prostě ohromná melá, poptávka. A nám začaly chodit do Evropy menší dodávky, takže jsme tady měli určitou dobu takové problémy ty naše pacienty léčit, protože ten lék se používá běžněji pro léčbu třeba právě toho diabetu. Takže skutečně dneska se dostávám do situace, že to není jenom nějaké doporučení zdravotníků a doporučení odborné společnosti, ale jeden tweet dokáže zahýbat vlastně léčbu diabetiků po celém světě. A miliony sledů. Jedním z velkých témat podle mě pro odborníky vašeho typu je udržet pacienty motivované. Já nevím, jak často se chodí s diabetem na kontrolu. My máme doporučení, jak často by měli pacienti chodit. Běžně nekomplikovaný diabetik druhého typu jednou za půl roku, pacienti s diabetem prvního typu po čtvrt roce. Dá se samozřejmě kdykoliv přidat návštěva, když je to potřeba. I tak to máme uvedeno v těch našich doporučených postupech. Nicméně ta motivace udržet dlouhodobě je opravdu složité, protože cukrovka je vlastně celoživotní onemocnění. Nebolí. A nebolí, někdy může způsobovat nějaké problémy, ale obecně na všechno se nakonec dá zvyknout. Takže někdy ten pacient se s tou cukrovkou víc žije, dokáže s časem jí zvládat lépe, někdo s tím celoživotně bojuje a někdo na to celoživotně kašle. A teď samozřejmě jsou určité momenty v životě diabetika, kdy je otevřen více nějakému vzdělávání, nějaká motivace u něj je zvýšená. To je třeba ta doba, kdy mu řeknete, že má buď prediabetes, nebo že má tu cukrovku, nebo že se rozvíjí nějaká komplikace. V těch obdobích je vždycky vhodné vlastně využít tu příležitost a s tím pacientem trochu víc pracovat, nějak s ním promluvit a dát mu další důležité informace. On má zvýšenou vnímavost. Ale ten nejlepší vlastně návod na to, jak udržet motivaci, je častější kontakt s pacientem. My jako lékaři už to nezvládneme. Tady si myslím, že jsme na svém limitu, že zvyšovat kontakty by znamenalo, že budeme objednávat ty pacienty, některé zase jiné, třeba za rok. A to také nechceme. A je fakt, že v rámci diabetologie se nám podařilo nyní udělat trochu jako inovativní krok v tom, že v ambulancích diabetologů můžou nyní být nově vlastně zaměstnané na nutriční specialistky, nutriční terapeutky, nebo i terapeuti, ale těch mužů je tam méně tedy v této profesi. A ti vlastně můžou s tím pacientem pracovat intenzivněji, můžou s ním být v časnějším kontaktu a také můžou používat i ty moderní prostředky, třeba té telemedicíny na nějaké sledování, na nějakou komunikaci. Takže ten pacient, který by chtěl v tu chvíli, a my bychom byli rádi, aby pacienti to chtěli využít, tak by měl dostat příležitost, aby právě v rámci té zvýšené motivace mohl dosáhnout zlepšených výsledků. A my bychom chtěli, aby se to odrazilo potom na výsledcích třeba právě toho glikovaného hemoglobinu, který se dá velice hezky změřit a zjistit, jestli to k něčemu bylo nebo ne. Máme samozřejmě i další parametry, jako je hypoglykemie, kolik těch pacientů končí čas s příliš nízkým cukrem, to by se také mohlo zlepšit. A samozřejmě i nějaké parametry typu kvalita života, o čem se v poslední době stále více mluví. Mm-hmm. To znamená čistě prakticky jednou za čtvrt roku k lékaři a každý měsíc ke svému nutričnímu terapeutovi. Dokonce přesně takhle by to mohlo proběhnout v podstatě a ještě v mezidobí nějaké kontakty třeba i na dálku. Přeposílání jídelníčku a tak dále. Když někdo potřebuje psychologickou pomoc, nebo lépe, potřebují diabetici psychologickou pomoc? Já myslím, že se dostáváme do situace, že psychologickou pomoc a podporu potřebuje dneska skoro každý. A nechci to úplně paušalizovat, že skutečně každý, ale hodně lidí má problémy, které by si žádali vlastně řešení s psychologem a psychologů je relativně málo. Určitě tento problém se týká i právě dětí, adolescentů a i dospělých.
Česká diabetologická společnost toto vnímá velice silně. Máme dokonce na to specializovanou pracovní skupinu, která rozvinula síť takzvaných pevných bodů psychologických. Dají se najít na stránkách České diabetologické společnosti a vlastně pacient, který by byl v nějaké urgentní potřebě, tak buď prostřednictvím toho lékaře, nebo i on sám se může podívat, jestli někde není vhodný psycholog, který by se ho měl v nějaké krizové situaci ujmout. Samozřejmě krizové situace to už je až příliš daleko. Těm bychom radši předcházeli. Takže i to, že ten pacient v podstatě by měl vyhledat psychologa minimálně teda na doporučení, by neměl podceňovat doporučení kontaktovat se s psychologem a pracovat s ním dlouhodobě. A to je vlastně taky ten problém, že ta dlouhodobá péče, která je většinou úspěšná, tak málo kdy je hrazená a ne všichni prostě se k ní dostanou. Česká diabetologická společnost také má program, ve které bychom chtěli se zaměřit na komunikaci lékaře s pacientem v diabetologické ordinaci právě z hlediska té psychologie toho pacienta. Je tady jedna otázka, která mě, přiznám se, trošku zarazila. Jak má reagovat učitel na žáka, který používá při cukrovce svou inzulinovou pumpu k sebepoškozování až k ohrožení života? Jeho rodina nefunguje. Existuje nějaký obecný bezpečnostní systém, jak takovým lidem pomoci? Myslím si, že pokud tady dochází k takovému nebezpečnému jednání, tak ten učitel v podstatě nemá jinou možnost, než toho žáka vlastně spojit se s psychologem. A je to něco, co určitě není řešitelné jenom běžným přenastavením té pumpy, nebo dokonce tím, že tu pumpu jakoby sebereme v tu chvíli. Slyšel jste to někdy? Setkal jsem se s různými typy jednání pacientů s diabetem, protože zejména pacient s diabetem prvního typu, který má diabetes od dětství, tak je cukrovkou v podstatě ovlivněn, někdy stigmatizovaný, ale formuje to jeho psychiku někdy tím negativním směrem. Takže když vlastně si sníží nebo zvýší dávky? Vznikne vlastně nějaký stav nepříznivý a možná je to jediný způsob, jak může upoutat pozornost rodičů a volá vlastně o pomoc tímto způsobem. Takže... Je schopno se to dítě zabít? Není, nestává se to, ale teoreticky ano. Takže psychologa nějakým způsobem s tím začít pracovat. Jinou cestu nevidím. Máme skutečně situace, které bez psychologa nevyřešíme a také víme, že pacienti, kteří často potřebují toho psychologa nejvíc, tak ho nevyhledají nakonec. Petra píše, v zaměstnání se nám rozmohl takový nešvar. Mnoho kolegů začalo i bez diabetu při pár kilech nadváhy píchat injekce Saxenda. Můžete mi prosím říct váš názor na tohle používání, případně nežádoucí účinky? Je to lék, který se používá k léčbě obezity. Myslím si, že kolegové v zaměstnání záhy zjistí, že takhle jednoduché to není, že ten lék skutečně může pomoct k hubnutí, ale je ještě otázka, jestli ho dokážou vlastně to zhubnutí dlouhodobě udržet a jestli vlastně dokážou ten lék používat dlouhou dobu. Protože zase víme, že když se ten lék vysadí a neudělají se k tomu žádná další opatření v životosprávě, není ten člověk vedený nějakým způsobem odborníka, tak většinou ta kila zase naskočí naspátek. Mm-hmm. Ale tím vůbec neříkám, že vlastně v budoucnosti nás s těmito skupinami léků nečeká určitě rozšíření naší možnosti právě práce s pacienty, kteří mají nadváhu a obezitu. A teď pracujeme hlavně na tom, abychom začali vnímat tu obezitu konečně jako nemoc a nejenom jako to, že někdo je tlustý. No ale ono to k tomu svádí. Hodně to svádí, prostě, ale... Já se hlídám, snažím se, pečuji o své zdraví a tamhle ten si sní, co chce, no tak se za to může sám. Pardon, to je obecný vzorec uvažování. Je to obecný vzorec uvažování, ne každý to má takhle jednoduché, někdo opravdu přibere snadno a zhubne těžko. A to ještě neznamená, že je to způsobeno nějakou další nemocí, často to svádějí lidi na štítnou žlázu, ale to tak vůbec nebývá. A každý může zhubnout, to je pravda, ne každý to má stejně jednoduché. A my si myslíme, že vlastně obezita skutečně nemoc je, protože dá se léčit dneska, když budeme léčit obezitu, je to spojeno s poklesem rizika třeba z kardiovaskulárních příhod a ukazuje se, že do budoucna budeme mít léky, které to riziko třeba z kardiovaskulární dokážou snížit o víc než 20%. Uh-huh.
jsem expert přes váhy. Doma mám váhu, na chalupě mám váhu, v kanceláři jsem měl váhu, než jsem ji rošlápl. To je citát z nějakého vašeho, omlouvám se, staršího rozhovoru. Sedí tady muž, který je ve vynikající kondici, podle mého názoru. K čemu to? Jste až příliš laskavá, děkuji. No ale k čemu to máte? Já na váhu stoupám každý den a někdy i dvakrát. Je fakt, že manželka už mi říká, že jsem taky jako trochu přes ty váhy blázen. Jako profesní deformace tedy. Ale já si myslím, že je normální prostě si hlídat hmotnost a pro mě je určitý alarm, že prostě ta čísla lezou nahoru a neříkám, že prostě jsem taková skvělá osoba, že nepřibírám. Přiberu asi tak jako každý, ale v podstatě zase, když vidím, že už tam to naskočilo někam, kde to nechci, tak zase se prostě víc snažím, aby jsem tu hmotnost udržel, takže mě se daří v podstatě posledních 10 let si mít na takové prostě své jedné hmotnosti. Přestože teda v populaci je ten populační nárůst hmotnosti po 40 přibližně 0,6 kg za rok. To nevím, jestli naši posluchači chtěli slyšet, ale dobře. Ale můžou s tím něco dělat, to není jako, že to je osud nezvratný. To je pravda, pán má diabetes 2. stupně, 73 let, nadváhu nemá, jen problémy s ledvinami, používá Glurenorm, jednu tabletu denně, zatím prý k ledvinám, vzhledem k ledvinám nemůže používat nic jiného a ptá se, jestli se to změnilo. Vlastně v léčbě pacientů s chronickým onemocněním ledvin, což je asi případ tady pána, který se ptá, v poslední době nastaly obrovské pokroky. Tak já myslím, že je určitě na místě se poradit s lékařem, se svým diabetologem, jaký další lék by mohl užívat, protože jsou dnes léky, které nejen, že umí snížit ten cukr, jak jsme se o tom bavili, ale zároveň umí zpomalit postup toho poškození těch ledvin, dokáží snížit riziko srdečního selhání. Takže máme právě třeba ty glifloziny, ale i ty GLP-1 receptorový agonisté mají v poslední době poměrně nadějná data na to, že také dokáží pozitivně ovlivnit ty renální parametry, to znamená ty ledviny, takže určitě bych tady doporučil využít nové možnosti. Přichází i léky, které jsou cílené v podstatě právě jenom na ty ledviny, takže rozšiřuje se to a určitě bych neváhal se poradit s diabetologem. Poslední otázka. Vzpomínám si, že když jsem chodila ve škole na pravidelné prohlídky, tak si všichni museli přinést tu potupnou lahvičku s vlastní močí. Byla okolo toho spousta zábavy, ale děje se to ještě dneska? A předpokládám, že to vlastně souvisí s vaším oborem. Určitě. My vlastně každý rok bychom měli vyšetřit našim pacientům moč, abychom zjistili, jestli tam je všechno v pořádku. A když není, tak jestli to je něco, co dokážeme ovlivnit. Říká se tomu vyšetřením buď albuminurie nebo poměr albuminu ku kreatininu. Že ono je to takové jakoby složité, ale je to v podstatě jednoduché vyšetření laboratorní a stačí skutečně jenom donést tu moč a nechat ji vyšetřit buď v laboratoři, nebo v některých případech to jde udělat i proužkem, který prostě se dá koupit v lékárně. A pokud to tam trochu svítí, tak je zase nejvyšší čas se domluvit s lékařem, jestli teda je něco, co se s tím dá udělat. A obvykle pro pacienty s chronickým onemocněním ledvin máme už zase další nové molekuly, právě ty glifloziny, které se dají dát k té současné jako top léčbě, kterou používáme, a i další lék, který vlastně přichází teď čerstvě od září do České republiky a je hrazený pro, nejen tedy pro diabetology, ale i pro další specialisty. Takže myslím si, že ty možnosti se skutečně rozšiřují a pacienti by měli vědět, že ty ledviny v podstatě mohou onemocnit stejně tak často, jako v populaci onemocní člověk diabetem, takže je důležité na to myslet stejně tak často a snažit se tomu předcházet. Závěrečný apel od předsedy České diabetologické společnosti. Profesor Martin Prázdný byl mým hostem. Tak děkuji za rozšíření obzoru. Děkuji za pozvání do studia. A se vám a vašim kolegům v práci daří. Děkuji. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se daří i vám.